Zřejmě velmi rychlá a časově omezená nabídka několika nožů plotů, výroba USA, oceli od 1095 k 1075. Tohle je 1095, takovejhle nek. Dodává se takhle úplně holej, nezabalený, bez pouzdra, ale za velice příznivou cenu. Na nůž vyrobený v Americe z 1095 ta cena je super. Přes 7 palců velký nek. Pouzdro se dá vyřešit. Určitě velmi jednoduše sešitím dvou kusů kůže nebo nějakým starším nylonovým pouzdrem od jiného nože, případně jinak. Ta verze s pouzdrem je momentálně nedostupná. Tam je cena, já nevím, o pár stovek vyšší. To je právě výhoda té nouší verze, která byla cenově tak atraktivní, že to nejde nevzít. Vidíme, jaký bude ohlas a jestli se nám podaří třeba sehnat nějaký pouzdro levný k tomu, aby jsme jich třeba nakoupili pár desítek na sklad. Třeba přidat ještě omotávku a z toho super nůž právě díky té skvělé uhlíkovce.